Dobrý den, jsme právě na tiskové konferenci společnosti Samsung v berlínském Tempodromu. To, co tu mám před sebou, jsou nové hodinky Samsung Gear S2, které jsou dostupné ve dvou verzích. Klasická s koženým řemínkem a druhá sportovní verze s takovým plastovým řemínkem. Je se příjemným. Operačním systémem je zde Tizen, samozřejmě. Ovšem hodinky jsou kompatibilní s Androidem verze 4.4 a vyšším, pokud máte více než 1,5 GB RAM. To je jediné omezení. Můžeme se podívat na prostředí. Je zde kruhový displej, který Samsung zdůrazňoval jako ideální tvar. Je velký 1,2 palce s rozlišením 360x360. Je to typ Super AMOLED a chrání jej Gorilla Glass verze 3. Ten kruhový displej, musím říct, že je docela návykový. Jednak můžete ovládat klasicky dotykem na displej, ovšem to samé dokážete i otáčením kolečka okolo displeje. Když podržíte prst na ciferníku, můžete zvolit jiný ciferník. Já si zde vyberu takový extravagantní, který ukazuje moje celodenní aktivity. Zde je vidět, že většinu dne jsem se flákal a jen část dne jsem se skutečně pohyboval. Samozřejmě, že ne já, ale někdo od Samsungu. Kromě displeje a kolečka jsou na boku ještě dvě tlačítka. Jedno z nich slouží jako tlačítko domů a jedno z nich je zpět. Hodinky máte samozřejmě spárované se svým telefonem, ale v prodeji bude i verze, která bude fungovat samostatně. Bude mít interní eSIM, takže k ní nebudete telefon vlastně vůbec potřebovat. Můžeme se podívat na přijatý mail, který si čtete opět buď posováním displeje, anebo otáčením takhle kolečka až dolů. Jdete dolů, můžete zprávu archivovat, ale můžete na ní i odpovědět, nebo ji přímo smazat. Když jsem to tady zkoušet před chvílí, odpovědět můžete krátkou připravenou zprávou. Ovšem je zde i klávesnice a pokud by se vám chtělo tak můžete vyťukat klidně i nějaký román na svých hodinkách. A ještě se podíváme krátce na klasickou verzi. Kromě řemínku se mírně liší i zpracováním těla. Sportovní verze má takové matné zpracování. Ta klasická je více lesklá. Hodinky obsahují mikrofon, takže do nich můžete nějakou zprávu i namluvit. Tak a toto byl takový první krátký pohled na nové hodinky od Samsungu. Samsung Gear S2, které budou v prodeji od října.